What up, já vás vítám u novýho videa, ve kterém si podíváme opět na Counter-Strikeový fórum. Naposledy jsme se na to dívali na konci minulého roku a video se vám velice líbilo, tak uvidíme, jaký pecičky najdeme tentokrát. Ok, já jsem tady na konci ledna, takže my jsme se opět mohli podívat na nějaký topky a podívám se na topky za poslední měsíc. Uvidíme, jak to dopadlo, jak to vypadá tady. Tak jo, hele, 19,6 tisíc lajků je dost šílený. A tady to jsem zrovna viděl, tady ten obrázek. Ok, že jasně, je to tak, jak jsem si myslel. Tady nějakému týpkovi vyhořel barák nebo vyhořel apartmán, byt. Akorát jediné, co přežilo, je tady to podepsaný CNN tričko, což je super, aspoň něco, aspoň taková srdcovka mu zůstala. Cool, to je fajné. Ok, co tady máme dál? Takže tady máme no scope ace na konci hry, jo. No scope ace na konci hry, takže Counter Terroristi vyhrávají 15-13. Někde zvuk nebo něco? Asi ne, se ukáž. Není tady zvuk asi, no. Ok, let's go. Bank, jeden no scope, druhý no scope, třetí no scope. Aj, ježiš, tak ten je levej. To mi připomínalo mě, nebyl jsem to já? Ne, nebyl jsem to já. Ok, jako pěkný jako no scope ace. Pěkný no scope ace. No scope ace je fajn, a škoda, že to bylo tak, řekl bych, tak na MGčkách, ale, nebo na goldech, ale fajné, asi si myslím. Hele, třeba kouknem se do komentářů, třeba tady něco napsali. Pre knock knock who's there, JW? Oh. Prej, it's the United States. Zoru, to je možný, no. Já bych řekl, že tak právě, že MGčka Goldino. OK. Prej, pokaždý se zeptáš svýho teammatea o flash. To je typický, no. Tohle to je typická záležitost. Jo, to znám, to jako se mi taky už párkrát stalo. Nejenom, že já jsem dostal ten flash, ale že jsem párkrát i flashnul ke svý teammatey. Regardless by řekl, že byl naštvaný, nebo že prostě regardless byl asi naštvaný. To je tady to. OK. Týpeček mu tady střílí zbraň. A konečně, když ji chytil, tak přišel tyjo k rampě nebo před rampu, kde už stálo CTčko na CT spawnu a prostě mu poslal tu hlavu. OK, tak tohle mu dávám upload, protože tohle je hustý. To prostě je takový jako, že kamarádství in the nutshell. Týpeček si tady stěžuje, že s ním nikdo nemluvil celou první hru a druhou hru po 7 kol s ním taky nikdo nepromluvil a pak si uvědomil, že měl vypnutý mikrofon. Že měl vypnutý mikrofon nebo měl mutnutý prostě tapeky, jestli jsem to pochopil správně. Že jeho mikrofon byl mutnutý celou první hru a jsem 7 kol tý druhý hře. Tohle to naštve. Tady to asi je Valve developer, očividně. Ježíš, to je prostě, tohle je fail, který nechceš, aby se ti stal. Chápu, no, prostě si mutneš tapeky, které jsou toxic a potom na to zapomeneš. A ono se to přesouvá do další hry. A je to prostě bad, no. Počkej, cože? Prostě miráž, ale s zápletkou. Myslím, dá, že zápletkou, že je to taky Dust 2. Co? Tady vidím zatím jako miráž. A teďka seš na Dust 2 na Ačku. What? Jak cool mapa. Boys, mám v plánu možná. Hej, můžem si to vůbec připnout do Dark modu? Proč to nemám v Dark modu? Halo? Proč nemám toho sakra tady ready v Dark modu? Každopádně, já bych chtěl možná vyzkoušet Nate Kingovi upravený mapy, ty vlastně, co mu dělá někdo jiný, ale ty, co natáčel, že prostě je to Inferno a Mirage, kterou měl upravenou, a to bych chtěl vyzkoušet a něco takového vypadá taky velice zajímavě. Mě mrzí ty textury, že jsou taky dost jakoby mech, no, taky prostě jako nevypadají dobře. OK, co tady máme dál? Počkej, takže byste tady měli na začátku, že no scope ace to end the game a tady máme, že jako opak toho, tak to mě zajímá, co z toho vznikne. Ne. Kámo, ne. Tady ten klip jsem myslím, že taky někde viděl. To je pro můj gameplay v kostce prostě. Takhle vypadá každá moje hra prostě, když já vezmu do ruky AWPčko. Doslova zničen. Wow. OK, nebo deletenut, tam bylo jakože prostě odstraněn, tak. Takhle se to ničí nepřátelé prostě. Ne, že jim dáte prostě insta hlavu, když skáčou, ale dokážete to, že se odpojí i ze hry. Tak já jdu. OK, co tady máme dál, teď to vypadá fajn. Takže skin, že vytvořil polygonál 3D Deagle, a který svítí ve tmě, jak se vám líbí ty efekty. What? To je cool, týpeček tady udělal tyjo model skinu, který svítí ve tmě. Fuck, hej, tak to vypadá nejlíp třeba. To chci do hry. Kámo, kdyby přidávali glow prostě efekty do her, že prostě můžeš mít skiny, který ještě svítí ve tmě. Doufám, jako takhle, kdyby to nekazilo nějak jako požitek z té hry, kdyby ti to nějak znevýhodňovalo v nějakém momentě, tak to by bylo epic. Kdyby takový fade svítil ve tmě, to by bylo extrém. A ještě by se to rozdělovalo, že máš fade, který nesvítí ve tmě, a fade, který svítí ve tmě. A třeba i podle kvality. Buď
podle kvality, anebo i podle typu. I když jako podle typu by to bylo asi moc jako složitý, ale kdyby to bylo podle kvality, že třeba čím méně kvalitní, tak tím méně svítí, nebo že nesvítí třeba vůbec. A potom třeba z brusu novej, nebo takhle by svítil úplně jako docela dost, nebo zářil by. Prostě byl by tam takový ten glow, to bylo hustý. Boys, to bych chtěl do hry. Valve? Please, přidejte to. Nejvyužívanější gear CSGO hráčů a plus nějaký DPI a resolution, prostě rozhraní, rozlišení v roce 2021 so far. Okay, let's go, ukaž to. Ježiš, počkej. Uvidíme tady něco zajímavého. Že v téhle statistice nebo prostě se prohledává 421 profesionálů. Zoe EC 31%, Logitech 16%, Zoe FK 7% a Logitech G Pro X Superlight 6%. Což je docela, to jsou docela cool informace. Já teď používám Razer a tu nikdo nepoužívám. Ještě chvíli vydrž, jelikož pokud jsi podobný skrý jako mám třeba já, tady ten nůž, Deagle nebo AKčko, tak doporučuji stránku, kterou máš v popisku, respektive v připnutém komentáři tohohle videa. S kódem HUNAC navíc získáš plus 50% ke každému vkladu, takže si tam můžeš něco vytočit a mě nesmírně podpoříš. Takže děkuji, využívej a užij si zbytek videa. Dobrý, jdeme dál. To jsou asi značky využívání, možná, nebo ne, počkej, jo, značky využívání, tady to len 100. Razer 6%, tak není to nejméně, ale aspoň, výborně. Takže tady máme klásnice, HyperX Eloy FPS. Když je tam prostě v tom názvu FPS, tak je jasný, že to prostě bude prodávaný víc a bude hodně využívaný, ale OK. Já používám taky HyperX, ale já mám nějakou jako HyperX, která není moc slyšet, jako když není mačkám, takže asi tak. Jasně, že X3Fi, neznám vůbec tady tu značku, no možná jo, ale prostě nebavu si to pod tady tím názvem. Logitech, OK. Všichni, jako vidíte, všichni používají 100% klávesnici. Málo lidí používá tady tu 80%. OK, co tady máme dál? Jako podložka pod myš je taky docela cool. Steel Series, protože tady ten se používá hodně 18%. Tady ta Zoe, která je něco větší mi přijde, tak se používá jako za 17%. Tady další Zoe, prostě jo, tady tenhle, máte tady velikosti, že nikdy se nepoužívá taková ta úplně malá, ale možná tady ten stat se mi zdá, že menší než třeba tady ty dvě, ale jakoby používají se nejvíc tady ten stat jako menší, ale furt jakoby dostatečně velký na ruku, nebo já nevím, jak moc velký jsou, jako jo. Co? Já si tady, já se nechci číst tady ty popisky, tam je moc textu, takže se podíváme ještě na headsety, to mě zajímá. HyperX Cloud 2 je 33%, to je dost, to je hodně. Logitech G Pro X, fakt se používá Logitech G Pro ze 12%, jako víc než jako třeba Steel Series. What? OK, dobře. A HyperX Cloud Alpha, to jsou asi jedničkový, že jo? Já si myslím, že reálně ty se používají tolik, kvůli tomu, že spousta lidí si koupila třeba HyperX Cloud jedničky, nebo ty Alphy, nebo možná tohle stojí jiná řada akorát. I don't know, já si teďka nejsem jistý. Třeba Cloud jedničky si myslím, že spousta lidí používá kvůli tomu, že si koupila Cloud jedničky a pak když vyšly Cloud dvojky, tak proč by si kupovali Cloud dvojky, když jim fungují Cloud jedničky a jsou taky dost fajn. A hlavně mně se zdá, že možná v Cloud jedničkách nebyla 7.1 zvuk a třeba v Cloud dvojkách nepoužívá 7.1 zvuk, protože to tady máte na tlačítko. Tady máte na tlačítko tady 7.1, když takhle zmáčknete, tak se vám to rozsvítí a máte zaplý 7.1 zvuk. Ale já na to jsem dost nezvyklý a dost to štve, když to mám zaplý. Prostě je to takový nezvyk, takový strašně zvláštní zvuk. Sennheiser, to co to je tady to. OK, a tady monitor. Monitor, hej, ale tohle to jsou good, jako tohle to jsou velice zajímavý jako statistiky. Že pokud chcete nějaký gear nebo chcete si něco koupit a říkáte si, co by vám mohlo buď pomoct, nebo co by mohlo být dobrý jako na nějaký kompetitivní CSGO hraní, tak tady tyhle věci budou do school. Ale třeba bych řekl, že tady ty monitor, že tady to on to bude bez, že tady to bez tak je 240 Hz monitor bez tak. Je to monitor za 12800, čekal jsem, že bude stát víc, ale 12800 je taky dost a je to 240 Hz monitor. Ano, 12800 je fakt taky raketa. Potom tady máme nějaký další Zoe monitory, takže první tři jako příčky má Zoe a pak je Asus s 5%. Halus, to je cool tady to. Tady máte ještě nějaký další statistiky, to si tak můžete pročíst, kolik lidí využívá co. Většina lidí využívá DPI 400, což je halus, já používám teda 800, jsem v 24%, většina lidí používá 400, nebo většina profesionálů. OK, zajímavý. Takže paní, my jdeme dál. Device of Insane DK na V4, let's go, OK. Pojď, ukáž device. Strašně, BTW boys, strašně, ještě než to tady pustíme dál. Takže se mi líbí tady ta grafika, ono to je tak poslední dva roky, co jsem si tak všiml. Ale prostě ta grafika je strašně cool, jak se změnily ty profesionální hry, jakoby ta pro scéna. I v tom, jak vypadá ten vzhled, to je insane. Je prostě vám to napíše hráče, který plennul bombu, udívám to tady animačku. Fakt vypadá lid a baví a strašně se mi to líbí. I barvy jsou fakt cool, jako i když je to prostě takový jako růžovo fialový nebo modrý, tak nebo spíš fialový, tak je to vypadá fakt dobře. Okay, takže hit jeden. Device,
A teďka až dal hej teprve, tak nějak nebo možná druhej. Okay. Let's go, bang, bang. What? Jaký double kill? Tak jo, ten se to nebál, no. Tak GG, tyjo, jakoby nechceš prostě tady tohle dostat, no, když ho handlou. Co handlem prostě, už je to jenom týpek, který má deagle, ať nemá prostě deagle, kevlar, tak a on prostě vystřídí. Ježiš. Když si stáhneš cheaty přes Wish, ok, tohle se to mě taky velice zajímá. Jo, tak tohle je incent. To mi připomíná to video, kde týpek vlastně prodával, nebo ne, respektive prodával, ale dával ke stažení zdarma cheaty, který jste si stáhli, tak vám to prostě kazilo aim, a nebo vyhazovalo zbraně nebo cokoliv. To je dost podobný, ale tady tohle je prostě jenom blbě nastavený. To je incent. Ježíš, kámo, necheatuj, why? Jinak mimochodem, dámy a pánové, mám otázku. Jaký další content ohledně cheatingu chcete vidět? Protože můj kanál je hodně zaměřený jako na cheating, jako Overwatche, nějaký rozhovory s cheaterama a tak dále. A mě zajímá, jaký content chcete udělat ohledně cheatingu. Mě to velice zajímá. Plánujeme nějaký hry na free účtech, prostě na known primech, ale prostě mě zajímá, jestli vás napadne ještě něco novýho, ještě něco dalšího, co by se dalo udělat. A nebylo by to třeba, já jsem přemýšlel nad cheat huntingem, nebo jakoby huntování cheaterů, jako na matchmakingách, nebo facetech asi ne, na matchmakingách hlavně, ale tam je problém v tom, že by to nemohlo být takový v češtině, nebo mohlo, ale musel by tam být titulky jedině. To je jediný důvod, nebo jediný způsob, jak můžeme tady to dělat, aby se to dalo dělat nějaký rozumný míře a dělat poměrně často, jako jo. Jinak mě nic moc jiného nenapadá, takže když tak pište do komentářů a já se určitě budu těšit na nějaké reakce, co tam napíšete, co vás napadne. Takže týpek píše, že má tady svůj první triple kill jakoby za svých 1500 hodin a že prej stále špatný. To je jako já, buď v klidu, brácho, nestresuj se. OK, tak ty jsem mu tam dobře laně napulnuli. Ježíš, jak mu tam přišel ten týpek, nebo ty dva typci možná, yikes, to nechceš tady to dostat, to nechceš, ale hodně pěkný, ten si jak tam stál chvilku, protože z toho byl docela hotovej, jo, rozumím, no. Prý mám rád nový update, týpek tady má proti sobě hráče, který je sám a prostě 4 lidi tam nejsou, protože prostě nejsou tady už boti, takže on hraje sám prostě versus 5 lidí. Tady tohle z toho může být taky dost nepříjemný, protože teďka my jsme potkávali na matchmakingách tolik lidí s negevama, to je něco neuvěřitelného a prostě, že jako představte si, jak tiltnutý, jak naštvaní musí být enemy. Okay, týpek tady dává přes stěnu, prvního týpka asi, se střílí na tu přes stěnu a prostě negev, boom, tady máš raketu prostě přes stěnu. Tak co teďka zabiješ týpka do smoku? Bude střílet přes smoku nebo ne? Kámo, ten negev, to je prostě tak nechutný. To je tak nechutný. Jak tam byl v tom smoku, ne? Ježíš, a Zeus ti ho dá. Prostě ho netrefil, nebo byl asi moc daleko. Klikám na to moc daleko, ježíš. A ono to skoro bylo 15, 14. Nebo to dorovnávali na 15, 15. Jajks. To nechceš zažít tohle. Stále mi říkali, ať si přestanu kupovat deagle na pistol na roundy. Rychlík 5 klů tady, ještě to tam píše. Což je škoda, to mohlo být takový bez toho, bez té závorky, protože to mohlo být mnohem zajímavější. Potom, že bychom to tam viděli. Bang, jedna hlavička, druhá, třetí, ježiš, to je raketa, no, to nechceš, no. Už, 4 střely, 4 hlavy. Jajks, škoda, že nepadla i ta pátá třeba na Mandík, ale je to hodně slušný ace, ten se mi líbil. Že Blast Premier si dělal srandu ze Simpla před 60 tisícema sledujících. Že mu napsali jako, že Simple s dvojkou místo jedničky, že Stumple asi. Dobrý. Je fajn vidět jako, že i v produkci mají smysl pro humor, tak už, že se to nebere až tak jako na profesionální úrovni. Jako, já jsem někde slyšel, možná, že to říkal zrovna Klaudík, že prostě hry by měly být stále prostě o zábavě. Jako ta profesionalita je tam velice důležitá a prej jakoby i CZSK hráči s tím mají ve velkých případech nebo ve spoustě případech s tím mají problém, ale dělat si zase jakoby občas srandu z her je potřeba, to je cool, to rád vidím tady to, že typka nejlepší kámoš, no jo, klasika, prostě chicken, ten nejhorší pak ještě někdo kuchne, to je smutný příběh. Zajevu teďka hraje 16:9, ok. Cool, good to know. Simplovi slzy štěstí, jo? Ukaž. Beat the statistics. That's right, the Undertaker and his team, they get the better every single challenger. To je cute. Neznámý boost dvou lidí na Overpassu, nebo prostě pro dva lidi boost. OK, let's go, ukaž. Já si myslím, že jsem tady tohle viděl, že jsem tohle viděl v nějakém nedávném updateu, nebo že někdo na to měl nějaký tipy. A tady tohle je velice důležitý a mě zajímá, jestli to stále funguje. Že prostě musíte udělat pohyb doprava a pak rychle jakoby nahoru, nebo jako Včko dopředu a doleva. Kámo, hej, tam není prostě vidět, tam prostě ho nevidíš. Tohle bych chtěl někdy vyzkoušet. OK, dámy a pánové, tohle by bylo z dnešní reakce na fórum všechno.
schválně neříkám ten název, abych nedostal žlutý dolar, takže please YouTube, stop it, teďka poslední tři videa mají žlutý dolar určitě. Přestaň, jo? Děkuju. Já se s vámi pro dnešek loučím, lajkujte, komentujte, odebrýte, sdělejte. Jo, mimochodem, pište dolů do komentářů, jestli chcete takovýhle trička a takovýhle mikiny, jo, teda s tím logem takhle a s tím, že i u trička, i u mikiny je zezadu tadyhle ten nápis, huňáč, ještě mým z Twitche, takže napište ještě tak dolů do komentářů a mějte se. Čus.